Určitě jste si všimli, že náš tým se rozhlasil. Tak teď si pustíme krátkou rekapitulaci. Konali jste mu těšovské řemeslné trhy. Nelgiri Poky Tour. A hula hop. Pátek 24.2018 se ve Spolorkovém domě ve Slovnicích uskutečnila zahajovací konference. V rámci projektu e-mobilita Česká Kanada 2018 těšit jste se mohli na ukázky výrobků. Zbozí příkladně realizace z České republiky a Rakouska. Dnešní den vlastně byl ze dvou částí. První měla smysl nebo cíl představit elektromobilitu mladší generaci, která po nás převezme to žezlo vývoje. Dál jim ukázat elektromobily jednostopí, dvoustopí i třístopí jsme tady měli v praxi, aby se na to podívali, jak je to konstruovaný, jak to jezdí, mohli se o tom svést, že jo, na skutrech si zařádili, takže to byl ten dopolední blok. No a odpolední blok, ten byl směřovaný jako zahajovací konference. Cílili jsme to na samosprávu z Přírodního parku Česká Kanada. Já jsem měl možnost představit zahájení spolupráce s rakouskými partnery na vývoji systému elektronického půjčování elektrokol, což je hudba asi blízké budoucnosti, protože v Rakousku snad nultá série bude vyhotovena už letos. Takže z mého pohledu to byl velmi úspěšný den. Myslím si, že elektromobilita má velkou budoucnost a myslím si, že to naše prostředí tady v České Kanadě je k tomu jak dělané. No a v Dačicích jsme už udělali první krok, kdy vlastně na náměstí si můžete dobít elektroauto, elektrokolo, případně mobilní telefon. Zde se konal francouzský šansón v Institutu ve Salonicích, který se uskutečnil v sobotu 21. dubna 2018. Vystoupila zpěvačka Anabela Fárová, která dlouhá léta žila v obci Maříš. A mnozí z nás ji známe. Dále stopa Denis Kvinapít v Ratatouille. 3. dubnová sobota ve Slavonicích vyvrcholila dvěma úžasnými koncerty v Institutu Slavonice. Do našeho města zavítala zpěvačka Anabel Fárová v doprovodu mladého šikovného kytaristy. Anabel se sice narodila v Belgii, ale od svých 10 let vyrůstala v Maříži. Nyní žije v Praze, kde také píše texty svých písní, ke kterým si i sama skládá hudbu. Velice talentovaná mladá zpěvačka neměla snadný úkol vystoupit před domácím publikem, ale o to větší aplaus si zasloužila. Druhá polovina večera patřila hudební skupině Duo Pité Ratatouille, která k nám přijela až z Francie. Francouzské šanzóny tak doladily pohodovou atmosféru celého večera. Mohli jste si užít spoustu relaxace v tělocvičně, jste si mohli zacvičit na trampolínách a mnohem další byl hodně velký zájem. I ve Slavonicích jsme se první dubnový víkend zapojili do Mezinárodního dne zdraví. V pátek se uskutečnil kurz první pomoci v Institutu Slavonice a sobota nabídla sportovní aktivity všem věkovým generacím. Mohli jste tak například vyrazit na pohodovou poobědovou procházku nebo si zacvičit na některém ze cvičebních bloků ve školní tělocvičně. Pro děti i dospělé byly připraveny lekce cvičení na trampolínkách neboli takzvaný jumping. Od 16 hodin pak odstartovala hodina bodyformingu se závěrečným protažením. Zde byla účast opravdu velká a všechny přítomné dámy protáhly každý sval ve svém těle. Bilingová obec Mučišov srdečně zvala na 5. mučišovské řemeslné trhy, které se uskutečnily v sobotu 21.4.2018 od 13 hodin na mučišovské náslech. Doufáme, že jste tam přišli podpořit šikovné české ručičky a strávit tak příjemné odpoledne. Těšit jste se mohli na ukázku řemeslných výrobků, prodej výrobků českých řemeslníků, chutné občerstvení, jízda na koní, losování, živá zvířata, živé díly pro děti i dospělé, vystoupení hudebních kapel, kontušovka, chybět nemohlo ani mrákotínské baletky a modní přehlídka z dob první rep. Nordic World
Slavonice vás srdečně zvali na další ročník Norwegian Walking Tour, který se koná 21.4.2018. Prezentace účastníků od 10 hodin na náměstí Míru u hotelu Urbuša. Český klub Nordic Walking a město Slavonice vás srdečně zvali na další ročník Nordic Walking Tour, který se konal 21.4. Prezentace účastníků byla od 10 hodin na náměstí Míru u hotelu Růže. A na náměstí Míru se konala akce Huaho. Děti soutěžili a vyhrávali různé věci. Se konala v sobotu 14.4.2018 od 15 hodin. Se a zájem tu byl ukažně v náměstí Míru. Město Slavonice se vás srdečně zvalo na komentovanou prohlídku města, která se konala v sobotu 14.4.2018 od 15 hodin. Se a zájem tu byl ukažně na náměstí Míru. Centrum pro budoucnost vás srdečně zvalo na Vernisáž výstavy fotografií Martina Popeláře, která se konala v sobotu 14. dubna v 18 hodin v Institutu stavby. Centrum pro budoucnost vás srdečně zvalo na Vernisáž výstavy fotografie Martina Popeláře, která se konala v sobotu 14.4. od 18 hodin v Institutu ve Slavonicích. Filmový klub Slavonice srdečně zve na promítání českého filmu Prostřednictví Bos, který se natáčí ve Slavonicích. Film se bude promítat v pondělí 7. května 2018 od 18.00. Film a snídeně a blížitek. Spolkový dům vás srdečně zve na tradiční férovou snídaně a blížitek. Společně snídaně se koná ve dvoře spolkového domu. V 9 hodin pak volně přejde do dvořaru Blešáku. Podle se, kde s vámi loučí František Becha, Daniel Zipský. Na shledanou. We're back again, brothers, sisters, everybody sing. Gonna bring the flame, I'll show you how. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all, I'm only human after all. Don't put your blame on me, don't put your blame on me. Take a look in the mirror, what do you see? You see it clearer, or are you deceived in what you believe?